Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné páteční odpoledne pozdní, no, nebo můžeme říct už večer, podvečer, jak chcete. Přeji vám každopádně ze studia Berlín Svobodného rádia. A než se dostaneme k dnešním tématům, tak samozřejmě tak, jak jste zvyklí, dnešní pořad je s interakcí, to znamená, že je pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958, na který nám můžete v té první hodince posílat vaše SMSky a samozřejmě i v té druhé, ale v druhé části vysílání uvidíme podle toho, jak budeme nebo nebudeme dělat přestávky. Tak samozřejmě máte možnost využít čas a využít i tento telefon k vašim telefonickým dotazům nebo poznámkám nebo k tomu, co uznáte za vhodné. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer. A protože dneska já toho mám připraveného teda relativně hodně, a na dnešek, na dnešní povídání. Nicméně my začneme takovýma krátkýma zprávama, zejména teda ze zahraničí, které se samozřejmě týkají i nás, i dění v celé Evropě. A já bych chtěl přivítat ve vysílání i Jirku Froňka. A já jsem strašně rád, teda, jako, že Jirka nám neuhořel, že jsme nikdo z nás neuhořeli. Říkám to proto, protože ty zprávy z mainstreamových médií v ty poslední dny těch, řekněme, letních horkých dnů byly v takovém duchu, že bychom snad všichni měli uhořet v těch německých médiích, tak tam to bylo vysloveně i takto prezentováno. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj, zdravím všechny naše posluchače a přeji krásný a ničím nerušený podvečer. Posílám mnoho pozdravů, stejně tak jako jeden z dvou ocasů našeho lva, myslím tím Petra Fialu, který posílal teď na Twitteru nějakou fotečku, že prej jsou u moře a že je tam krásně a příjemně. Bohužel my letos asi u moře nebudeme, hold, jako nemáme takové možnosti, jak se řeší inflace, tak jako Péťa, který může v klidu si odjet k moři a fotit se hezky na, řekněme, pláži, nebo Bůh ví, kde to je, teda, ale přeje taky nám určitě krásný, hezký dny. Ty horký, teda, o kterých jsi hovořil, jo, jak je vidět vlastně a cítit to globální oteplování všude, jo, že jsem si fakt včera musel vzít svetr, jo, asi možná zase nějaká jakoby nějaký markétky prokletí, ale prostě holce jsem si vzal svetr, protože takhle i v létě, jo, prostě tak, jak jsme zvyklí běžně v Africe, že jo, tak samozřejmě v noci je zima, takže si musíme přioblíct, takže já jsem dokonce, Jiříku, četl, že si představ, že někteří lidi už si dokonce doma i zatopili, jaká jim byla zima, jo? Myslím teď v České republice. Takže ono jim to s těma katastrofickýma scénářema moc nevychází. Já mám zrovna teď tady puštěný zprávy od RTL a tam opět teda reportáž, já nevím, odkud to bylo, ale reportáž prostě jako s videem, jak strašný záplavy a tohleto a tamhleto. V podstatě to jsou věci, které se dějí každý rok. Jo? Akorát se o nich dřív tak nemluvilo jako dnes a samozřejmě tyto informace a tyto skutečnosti jsou prostě zneužívané politicky a ideologicky. Nicméně, my se teďkon podíváme na, my začneme dneska optimistickou zprávou, politickou optimistickou zprávou, protože jak poslední týdny přináším zprávy z politického dění z Německa, tak mám poslední novou zprávu o jediné straně opoziční v Německu AfD, která dosahuje novýho maxima a velice pomalu se na celospolkové úrovni přibližuje té unii CDU-CSU.
Podle ARD Deutschland Trend dosáhla AfD nového maxima a dohání tedy CDU-CSU. Za nimi se nadále snižuje hodnocení kancléřovo strany SPD, to je ta německá SPD, německý sociální demokraté, ti jsou jen těsně před zelenými. No a Die Linke, tedy ta levicová strana, by v současné době úplně vypadla ze spolkového sněmu. A podle Deutschland Trendu by v případě, že by se spolkové volby konaly v neděli, tak by bylo rozložení následující. Sociální demokraté by měli 17%, Unie CDU-CSU 27%, Zelení 15%, FDP 7%, AfD 21%. Tady získali o další jeden bod. Strana levice, teda to jsou ty Die Linke 4% a ostatní po 9%. Tady je zajímavý, že Unie CDU-CSU ze 27% a AfD s 21%, tak tam je dělí rozdíl 6%. Jenomže je potřeba si uvědomit, že CDU a CSU jsou dvě strany spojené do Unie. Pokud by byly rozděleny, tak je AfD už dneska na prvním místě. No a Němci jsou velice nespokojení s prací spolkové vlády. Většina Němců je i nadále nespokojena právě se stávající spolkovou vládou. Aktuálně je s prací této vlády, kde jsou tedy sociální demokraté, zelení a FDP, velmi spokojeno nebo spokojeno 21%. A je to úbytek o 2% oproti červenci. No a méně spokojených nebo vůbec nespokojených je 78%, což je 3% nárůst. 78% lidí žijících v Německu je nespokojeno se stávající vládou. No a každý pátý, to čítá 19%, se domnívá, že spolková vláda vedená CDU-CSU by byla schopna lépe řešit úkoly a problémy, kterým Německo čelí, což jsou 2% oproti prosinci 2022. Stejně tak se každý pátý, 21%, domnívá, že spolková vláda vedená CDU-CSU by si vedla hůře než stávající vláda. V podstatě ten rozdíl jsou tam jenom tak 2%. Vůbec, jak jste si mohli všimnout, tak zde není zmíněna strana AfD, protože tam by ty čísla byly asi hodně, hodně překvapivý. Takže to je pro úvod jenom, jak pokračuje tedy jak pokračují politické nálady a jak se mění politické nálady v Německu. Škoda, že tomu není tak i v České republice. Já si to stále nedokážu nějak vysvětlit. Jirko, možná, že ty jsi k tomu něco chceš říct? Já taky si to teda nedokážu vysvětlit. Teď jsem zrovna telefonoval s kamarádem, který pracuje v Německu. A ten vlastně na to, že jsem mu řekl, že roste AfD a tak dále, tak říkal jako, že jo, že to je pravda, že to je všechno v pořádku, že rostou, jo, OK. A že už dokonce i CDU, ty křesťani, tak už jakoby se začínají, řekněme, trošku jako měnit, jo, jako měňavky správný, jo, už přemýšlí, že to AfD není zas až tak špatný a že by eventuálně díky AfD v podstatě poskládali i vládu, protože oni bez AfD tu vládu neposkládají. A jestli AfD nebudou poslouchat, no tak hold, AfD bude mít opozici, jedny volby třeba, druhý volby už může vyhrát. Jo? Může i tenhle ten scénář jako nastat. Jo? Takže teď je strašně důležitý prostě, aby se ukázalo, že AfD je opravdu jakoby pevný, jo, ve svých ideologiích nebo vůbec jako v tom svém programu, tak aby nesklamali voliče, protože samozřejmě by to tu stranu naprosto zlikvidovalo. Takže nevím, proč v Čechách, jo, to nefunguje, nebo funguje naprosto jako diametrálně jinak. Já jsem se
o tom s ním taky bavil, dělali jsme si legraci, že ten berlínský park vlastně v Kreuzberku, tak místo toho, aby vyřešili problematiku toho, že tam vlastně nikdo nemůže vstupovat, tak uvažují nad tím, že by ten park teda zavřeli. Ale vždyť přece těm dealerům je úplně jedno, jestli prodávají drogy někde pod bukem, anebo někde u plotu, anebo někde u školy. Teď jim je to naprosto jedno. Stejně tak, že jako když se šňupé cosi, já nevím, co to je, si kokain, pervitin, nebo co v Brně prostě ve městě, jo, to se tak jako normálně potkají, jo, s nějakýma veselýma, prej mladýma lidma, no tak se jako na uvítanou, jak se psi se očuchávají třeba, jo, kočky taky občas se otřou o sebe a tak dále, lidi si podají většinou ruku, jo, ale prostě v Brně jako seznamovací moment je vlastně dát si spolu do nosu nějakou tu lajnu, jo, jo, a ideálně samozřejmě na čáře, kdo zná, tak na český v Brně, že jo, to je jako jak jinak, jo, takže takhle prostě, jo, tady žijem, jo, nikomu to nepřijde ani divný, jako to, že drogy jsou zakázané, to, že by se neměly za A prodávat, tak to snad ví jako asi každej, jo, že by se dokonce neměly ani propagovat, tak to už by mohl vědět, aspoň někdo, třeba nějaký státní zástupce nebo policie a tak dále, ale oni řeknou ne, to je úplně v pohodě, protože víte proč? No protože přece v politice je to úplně normální. A to jsme o tom před vlastně tímhletím skandálem snad i mluvili, jako kdyby jsme ho přivolali. Že opravdu jako ty politici nejsou z jiného vesmíru, oni nejsou ani z jiné země. Oni prostě jenom jsou tak sfetovaní, že prostě dělají to, co dělají. Jo? A my se tomu nemůžeme divit, jo? Ale divíme se tomu, jak to, že ty lidi tak dlouho drží. Opravdu, jak mesci prostě se tady nechají ovládat vysloveně sfetovanýma politikama, ideálně sociopatama, psychopatama, kterým je naprosto úplně všechno jedno. Ale pak máme dobře, máme tady příklad, bohužel je to Německo, jo, neříkám, že to je jako nejlepší příklad, zrovna z kterého by jsme si měli brát, jo, ten příklad, ale prostě tam to jde, tam opravdu, a myslím si, že hlavně to teda vede to východní Německo, protože ten západ samozřejmě je naprosto ztracený, jako, jo, ten, že jo, Stuttgart, jo, já byl v Helbronu, já jsem myslel, že jsem někde v Bangladéži, já byl na nádraží v Helbronu, a já opravdu nevěděl, jestli jsem jako někde v Africe, nebo na Blízkém východě, nebo v Německu, ale naštěstí jako vzhledem tomu, že tam jsou vlastně dva policajti tam chodili, furt dokola a koukali, protože ty tam jsou ve dne v noci, aby hlídali takzvaně pořádek, jo, který tam stejně jak samozřejmě není a neuhlídají, jo, tak jsem si vlastně uvědomil, že jo, teda, že to je jako evropská země a že jsem opravdu v Německu, ale pro mě je to Jiříkovo vidění. Já, když takhle vyrazím prostě někam na západ do Německa, tak já se nestačím divit, jo, jakým způsobem, nebo vůbec, jak to tam funguje, jak to vypadá, jak to, že tam ještě ty lidi jsou. No a kamarád mi řekl, právě k tomu jsem se chtěl dostat, že spousta Němců normálně maže housku, ale už nemluví o Rakousku, ale o Argentině, o Bolívii, jo, o Vietnamu, o všech těchto zemích. Normálně Německo, kdo může a má ty prostředky, no tak asi emigruje, což je docela smutný, když z nejlepší části světa, kterou Evropa vždycky byla, tak lidé utíkají a emigrují pryč. Je to přesně tak, jak ty říkáš, ta migrace, nebo pardon, emigrace z Německa je velice vysoká, je vůbec nejvyšší v historii. Tam, myslím, že my jsme na tom taky měli jeden nedávno nějaký příspěvek k tomu. Co se týče ještě té politické situace, tak ten tvůj kamarád má pravdu v tom, že CDU, CSU na určitý úrovni koketuje s tím, že by s AfD spolupracovala,
ale oni naprosto odmítají, že by s AfD spolupracovali na spolkový úrovni nebo na zemský úrovni. Oni, Merz, myslím, řekl, že je ochotný s nima spolupracovat pouze na komunální úrovni. Jo, takže tohle to jenom upřesňuju, jenomže přesně jak si řek, CDU-CSU je stranou jednou tak a druhý den jiný názor. CDU a CSU je stranou, která je podobně jako u nás ODS, což byly původně konzervativní strany, tak CDU-CSU je taktéž rozdělená. A tam jsou dvě křídla. Je tam jedno křídlo, které tam zůstalo těch konzervativních poslanců nebo příznivců a je tam křídlo, který tam v podstatě spolu vybudovala bývalá německá kancléřka Angela Merklová a ta to druhé křídlo posunula do totálně radikálně, řekněme, liberálního levicového spektra. A bohužel, v tom, to jsem se dozvěděl teda dneska z určitých politických kruhů, tak bohužel CDU, CSU, tak tam tu moc mají právě tohleto liberální křídlo a chystají se údajně tu CDU, CSU převzít úplně celou. Takže tady ta vyhlídka toho, že by CDU CSU nějakým způsobem na té úrovni, aby to mělo efekt, s AfD spolupracovala, tak zatím já ji považuji stejně tak jako další prostě lidi, kteří jsou obeznámeni s touto situací, za téměř vyloučenou. Ale pojďme na další téma, to se bude líbit určitě našim posluchačům, protože klima šílenství samozřejmě pokračuje a tato lživá ideologická propaganda je hojně využívána jak jinak než zájmovými skupinami a korporacemi. Podívejme se například prodejce, který je zastoupen i v České republice a má tam svoje prodejny a to je řetězec Penny. Ten zahájil tento týden takzvaný akční týden. Zvýšil cen potravin v reakci na ochranu životního prostředí, kde se zaštiťuje tím, že z toho mají prospěch zemědělci. Pojďme si nejdříve říct pár příkladů. Vídeňské párky za 6 euro a 1 cent místo původních 3 eur a 19 centů. Mozzarella zdražuje z 89 centů na euro 55. Ovocný jogurt stojí euro 56 místo euro 19. Tohle to jsou ceny, které spotřebitelé mohou očekávat během nebo mohou očekávat, se kterými se setkávají během tohoto akčního týdne právě v diskontním prodejci Penny v Německu. Společnost zahájila tuto, oni tomu říkají, inovativní iniciativu, která údajně podle nich vzbuzuje zájem, ale také i rozpaky zároveň. V průběhu jednoho týdne Penny tedy prodává 9 výrobků za takzvané skutečné ceny. Zapamatujte si tento výraz skutečné ceny. Což znamená, že ceny těchto výrobků odrážejí takzvané skryté náklady spojené s jejich výrobou a dopadem na životní prostředí a lidské zdraví. Diskontní prodejce Penny tvrdí, že tímto způsobem chce kompenzovat náklady na ochranu životního prostředí a podpořit zemědělce, kteří se snaží vyrábět potraviny s menším dopadem na planetu. Výrobky, jako jsou sýry a masné výrobky, se zdraží až o 94%, zatímco veganské výrobky, jako je veganský řízek, jsou dražší pouze o 5%. To je výsledek výzkumu, který provedli vědci z Technické univerzity v Norimberku a univerzity v Greifswaldu, kteří analyzovali tyto takzvané skryté náklady na výrobu potravin. No a proč právě tyto výrobky zdražují tak razantně? Podle
těchto vědců mají skryté náklady na ochranu životního prostředí vliv na výrobu těchto výrobků. Jedná se o náklady spojené, a teď dobře poslouchejte, s emisemi škodlivých plynů způsobených intenzivním zemědělstvím, znečišťováním půdy a vod v důsledku používání pesticidů a dalších faktorů. No a spolupráce s mlékárnou Berchtesgadener Land a zemědělci hraje významnou roli v této iniciativě. Rozdíl totiž mezi tržní cenou a touto takzvanou skutečnou nákladovou cenou výrobku potom bude věnován tím řetězcem Penny na projekt ochrany klimatu a zachování rodinných farem v alpském regionu. To znamená, že zemědělci budou mít prospěch z části nárůstu cen, která je určena na podporu udržitelného zemědělství a snižování environmentálních dopadů. No a přestože se tato iniciativa setkává s kritikou, má taky samozřejmě i podporovatele, kteří vítají snahu diskontního prodejce Penny podporovat ochranu životního prostředí a udržitelnosti. Tak, samozřejmě, jak já jsem na začátku týdne právě sdílel fotografii, kterou jsem ofotil ze zpráv z německé televize, a tam je tabulka, kde prostě ty ceny jsou samozřejmě vypsaný. Jirko, myslíš si, že zůstane jenom u takovéhleho projektu, anebo je to začátek něčeho, co se stane do budoucna standardem? Takhle, já jsem měl vyplý mikrofon, jinak by si slyšel ten smích. Nicméně. Ne, jasně. Já myslím, že většina našich posluchačů jsou úplně normální lidi. Jo, klasický. Jo, nelepí se vteřinovým lepidlem k silnici, nezabetonovávají se na rambejích, jo, nevěší se na komín, uhelný elektrárny a tak dále. Tenhle ten tak nějak jako nesmysl, tak musíme si říct, že ty peníze opravdu planetu nezachrání. Ty peníze, které my všichni zaplatíme, tak opravdu nebudou použitý k tomu, aby sluníčko svítilo míň a vítr foukal víc a pršelo víc a tak dále, protože tohle prostě zajistit nejde. My jako lidé prostě máme nějaký kalendář, máme tam 12 měsíců, máme tam 365 dní. Ale země koule, na kterými žijeme, tak žádný takovýhle kalendář nemá. Takže ona se neřídí podle toho našeho jakoby kalendáře. Proto ty výkyvy v počasí prostě jsou a nejsou. Jsou roky, kdy je hezky, jsou roky, kdy je ošklivě. Prostě to je fakt, s kterým my se musíme smířit. A náš kalendář rozhodně tohle to nezmění. A stejně tak tohle to nezmění ani sebevětší peníze, který prostě tenhle ten diskont vybere. Na druhou stranu já nechápu a nerozumím tomu, proč lidé by měli platit víc za ty výrobky, tak aby krmili Penny, který slíbí, že něco snad nějak dá. Já nevím teda, jestli daní Penny opravdu v Německu a jestli ty příjmy, kdo to spočítá, kdo to ohlídá. Jo, to, že dají na nějaký rodinný farmy peníze, OK, já to respektuju, jako to není problém. Jo, to prostě, když zákazník bude chtít to zaplatit, tak půjde do té farmy rodinný, tam si nakoupí a tam ty peníze nechá. A takhle by to mělo fungovat. Ne, že přes nějakého prostředníka, nějaký nadnárodní firmy, která je v síti zase dalších nadnárodních firm, kterou vlastní nějaký nadnárodní fond a tak dále. Jo, to je prostě tak neprůhledný, jo, že ty peníze absolutně se minou jakýmukoliv účinku. Jo, jakýmukoliv. Ty peníze prostě v podstatě na dobrou věc nepůjdou. A tedy se vrátím k tvý otázce, tak je to taková přípravka na ten skok cen, že jo, vyzkoušíme už ne DPHčko, už ne spotřební daň, ale vyzkoušíme si tu novou, tu rádoby ekodaň, kterou napálíme na ty výrobky, řekneme, jo, dobrý, tak
tady mlíčko se musí vozit, takže dáme tam 5 centů, že jo, za naftu, jo, teď ještě někdo to musí vozit, dáme tam 2 centy a tak dále a zvýší uměle tu cenu toho mlíka v podstatě na double, na dvojnásob a čeká, jestli to lidi budou platit. A když ty lidi to budou platit, tak řeknou, no vidíte, a máme to vymyšlený. Na co bychom vybírali jenom ty základní daně, my jim na to napálíme dalších, já nevím, 20% ekodaň, aby jsme ty prachy vybrali a pošleme je těm teroristům, který pak tady běhají v Praze na magistrále, že jo, a lepí se tam. Kdy to organizuje nějaký poloněmec, nebo co to je, jo, sotva to umí česky, jo, a on organizuje v Praze to, že blokujou dopravu. Organizuje to, že se tady pomalu přilepujou na silnici a tak dále. To je jako neštěstí, jo, tyhle ty teroristi, kteří si říkají teda poslední generace, nebo jak se to jmenuje, tak oni vlastně fungují celoevropsky, jo. Já jsem neslyšel, že by byla poslední generace někde v Číně, nebo v Indii, nebo v Americe, tam, kde je to opravdu skutečně třeba. Ne, oni řádí tady na malém kontinentu jenom s 500 000 lidí, jo, a my máme zachránit celý svět a máme to ještě jako zaplatit, máme platit dvojnásobné ceny, aby jsme živili tady ty kretény, který se budou lepit na silnici, když potřebuje projet sanitka, že ji nepustí, kvůli tomu někdo třeba umře nebo někomu se něco stane, ale stát zase opět nezasáhne. Jo, ono je důležitý potírat nějaký SMSky, nějaký články, nějaký komentáře přiblblí na Facebookách, to by lidi zavírali jak na běžícím pásu, ale aby si poradili s tlupou mezinárodních teroristů, jo, tak to neumí, jo, a místo toho nám naordinujou co? Financování tady těch teroristů, řeknou ano, oni to myslí dobře, takže víte, co uděláme, vy dvakrát zaplatíte všechny vaše nákupy, napálíme vám na to hezky daň a budeme je financovat, aby nemuseli chodit žebrat, že jo? Aby mohli být právě přilepený na té silnici. Jo? A teď chtěj, aby si lidi na to zvykli. Takže tady máme přípravku, platí to lidi, změnili se tržby, nezměnili. Takže v pohodě, takže už to můžeme zavést a už to nebude akce na nějaký období, ale už to bude prostě stálej prodej. Protože na co já bych přece snižoval cenu, když mi zákazníci furt chodí ve stejném objemu plus minus autobus 5% třeba nakupovat ty produkty a vůbec jim ta vyšší cena nevadí. Jo? Jo? A tohle je přesně ten greenwashing. To znamená jakoby přetřít všechny ty firmy, které jsou, byť může to být třeba Shell nebo British Petrols nebo jakákoliv firma, která prostě dělá v uvozovkách neekologické věci, jo, tak tím, že udělá takovouhle akci, akci, jo, tak normálně se nabarví na zeleno. A všichni řeknou, jo, to je nejzelenější firma. A všichni ty mladí, jo, který v podstatě bydlí u mámy, jo, v baráku nechají si vyvařovat, žehlit a tak dále, znáte to, ne? Přece. No tak tyhle ty lidi řeknou, hele, mámo, ty vole, vůbec, už nebudeš kupovat v tom hnusném Kauflandu to mlíko za euro, ale ty ho budeš koupit za 2 eura tady do penáče, protože to je nejlepší, nejzelenější firma v celém Německu. No jasně. Jo, jo, takhle to je nastavený. Je to na ty mladý, v uvozovkách na ty mladý, protože některý i starý jsou trošku pomatený z toho, takže jo, ale primárně to působí na ně, že jo, jako na nový zákazníky. Oni mají mama hotel, když mají nějakou brigádu, něco si vydělají, jo, ty lepší mají práci, z který teda v neziskovkách za týden sami neodejdou, anebo je nevyhodí do měsíce, tak ty lepší mají práci dokonce. No a takhle jako fungují. Není problém přece. Je to přesně tak. Dobře si to řekl s tím nabarvením na zeleno, protože
Tohle to je přesně ideologicky. Celá klimatická politika je vedená ideologicky. To znamená, že my se taky setkáváme, hlavně tady v Německu, s logama firem a korporací, který najednou mění barvu loga z červený najednou na zelenou, na třeba na pár dní nebo na nějaký určitý prostě časový rozmezí. Ať už je to Penny, nebo ať je to třeba Vodafone. Další ideologie, ta LGBT, s tím jste se setkali snad už úplně všichni. Najednou máte všechny loga duhově proužkovaný. Opět ideologie. Tady se stala katastrofa, naprostá katastrofa v tom, že ten trh a obchod a vůbec všechno je ovládané na základě ideologií, nikoliv na základě reality. Takže to je to jádro toho problému, proč my samozřejmě jsme v takových problémech, v jakých jsme, a ještě v dalších určitě budeme, protože ten vývoj globální, který má dopad na Evropu, tak je bohužel teda ne zrovna optimistický. My se k tomu dostaneme. Ale Jirko, jestliže ty jsi se smál při tom prvním příspěvku, tak tento příspěvek má svoje další pokračování, i když se to netýká Penny. Protože další prodejna se rozhodla k podobnému projektu a když zazněla, nebo když byla řeč tedy o tom, že to lidé takzvaně podporují, což teda z té reportáže pondělní na televizi RTL vůbec nevyznělo, protože tam se ptali pár lidí přímo a teda ti Němci zuřili, jo. Tak jak je to s těmi podporovateli? Německá veřejnoprávní televize ARD má teďkon docela velký problém, protože si způsobila skandál. Zaměstnankyně veřejnoprávní televize ARD, nebo respektive jedné z těch televizí, které tam spadají do toho konzorcia VDR, tak byla vlastně nastrčena jako náhodný klient nebo náhodná nakupující v tomto obchodě. A to právě kvůli tomu, aby mediálně přinesla, jakože jak je to úplně skvělý, že teda ty potraviny jsou takhle drahý. No, v Německu vypuknul rozsáhlý skandál poté, co veřejnoprávní televizní stanice ARD odvysílala reportáž, která se ukázala být scénářem manipulovanou a sfalšovanou akcí. V reportáži informovala stanice VDR o takzvané akci diskontu, která měla účtovat takzvané pravdivé ceny za výrobky, což v praxi znamenalo téměř dvakrát vyšší ceny potravin. Avšak namísto kritického zpravodajství a objektivního přístupu se televize rozhodla nechávat názory prezentovat pouze ve svůj prospěch, svojí vlastní pracovnicí. Respondenti akci rychle odmítli, považující ji za populistickou a zneužívající jejich důvěru. Nárůst cen potravin v posledních týdnech a měsících již dávno vyvolal nespokojenost mezi obyvatelstvem, a to je taky jeden z důvodů, proč AFD posiluje. A také v této situaci se jim nezamlouvalo, že by měli být ještě více finančně zatíženi. Ale levicově zelení ideologizovaní tvůrci tohoto článku nechtěli akci nechat padnout do zapomnění. Potřebovali hlas, který by vyjadřoval podporu klimatických poplatků, a tak rozhodli o nechvalně proslulém kroku. Televizní stanice ARD si vybrala jednu ze svých zaměstnankyň a pod záminkou náhodného zákazníka ji postavila před kameru. Scénář byl jasný. Zaměstnankyně měla v televizním pořadu zašepkat do mikrofonu, že podporuje klimatické zdražování, protože, v uvozovkách cituji, vás to nutí přemýšlet. Celá machinace byla sestříhána a odvysílána bez jakýchkoliv indikací, že byla inscenovaná. Výrok náhodné zákaznice byl představen jako pravdivý a autentický, což ale zdaleka samozřejmě nebyla pravda, když se jednalo o zaměstnankyni veřejnoprávní televize.
Tento skandál odhalil značný nedostatek důvěryhodnosti a serióznosti v německém veřejnoprávním vysílání. No ještě, že to nebylo v České republice, protože tam si myslím, že tam je to úplně pravidlem. Samozřejmě, že tenhle ten skandál se ještě snažili omlouvat třeba na portálech T-Online a podobně. Každopádně, Jirko, co říkáš na to, že veřejnoprávní televize nastrčí svoji zaměstnankyni, kterou teda natočí při tom, jak chodí s tím košíkem po tom obchodě, nakupuje ty zelený nebo zeleně označený nejdražší výrobky a strašně si to chválí. To je prostě absurdní. Já si hlavně umím představit ten štáb, jak tam stojí jako 2 hodiny před obchodem nebo v obchodu, to je úplně jedno. A říkají a ptají se lidí, že jo, a každý v podstatě s prominutím je pošle do prdele, že jo. Hmm. A oni furt tam chudáci jako hodiny čekají, říkají si ty, tak kdy vyleze ten jako zákazník, který řekne, jo, ale to je bomba, jsem rád, že místo 100 eur jsem zaplatil 200 euro za nákup, jo. Jo. Jo, prostě už úplně to vidím, jo, jak tam prostě stojí smutný. No a pak vlastně blejskne někomu v hlavě ta geniální myšlenka. Jo, že když se natáčí filmy, že jo, tak se používá kompárs, jo, a to nejenom filmy, to jsou dokonce i reportáže ze světa, že jo, se používá kompárs na různý vyumělkovaný videa, tak aby jako lidi nabili dojmu, že to tak jako ve skutečnosti je, no tak vytáhli nějakou kolegyni, no, akorát, že asi jako mají smůlu v tom, že je třeba známá, no, takže to jako moc nedomysleli, no. Příště holci budou muset vytipovat někde někoho jiného, no. A jo, aby to dělali opravdu jako ty třeba ty český média, jo, že opravdu si třeba vytáhnou někoho, nějakého uvědomělého mámu, tátu, jo, prostě zavolají, že jo, natočí s ním nějakou reportáž, kterou zrovna potřebujou, tak, aby to vyznělo, jo, protože takhle probíhají většinou jakoby ty velký práce, že jo? Jo, já si zadám nějaký cíl a prostě chci, aby to tak prostě bylo, jo, a když to hold tak není, no tak upravím data, překreslím, seženu si kompárs, že jo, natočím a už to udělá ten efekt jakoby na tu veřejnost, který já potřebuju, aby všichni nadšeně s úsměvem pobíhali po zeleným krámu, jo, rozkopávali hnusný nedotovaný, že jo, mlíka tam po obchodě, aby si prostě nabírali, jo, ty zelený a čím víc zelený, tím víc dražší a jo, plnili ty, že jo, košíky, aby neviděli na ten konec pomalu, jo, takže takhle to jako má vzbudit jako ten dojem, že všichni nadšeně to kupujou, všichni prostě platí, že jo, dvojnásobný, nebo já nevím, o polovinu zvedlí ceny a podobně, že? To je prostě jenom vymývání zase mozku jako běžným lidem, protože to uvidí nějaký lidi, že jo, v televizi, třeba který zas až tak nepřemýšlí, jo, a řeknou si, no, tyjo, to je dobrý, takže teď, jak mi bylo vedro týden, tak vlastně, když si budu kupovat za dvojnásobnou cenu jogurty, tak vlastně už mi teplo nebude, už mi bude akorát, a v zimě mi nebude zima. Jo, prostě lidi se úplně prostě pomátli, protože opravdu, věřte mi, v zimě je zima. Jo, a v létě je horko. Jo, jinak to není. I když teď samozřejmě horko není takový, který bychom si představovali, nebo jsme viděli někde na Rodu, nebo v Turecku, nebo ve Španělsku a tak dále, tak takový horka jako zase až nemáme. To je jako jasný, jo, ale to, že nepršelo předtím a teď prší, tak není žádný zvláštní úkaz. Prostě prší později, jo, stejně tak jako někdy sněží dřív a někdy později. Není to opravdu to není o tom, že si někdo koupí levnější mlíko. Ne, opravdu nemůžete za to, jestli si koupíte v akci něco levněji. Jo, není to kvůli vám, vůbec si z toho nedějte vrásky. Jo, a vůbec nevěřte tady těm nesmyslům, který v podstatě nám tady servírují, že nic jiného než nesmysl to není.
Je to přesně tak, jak ty říkáš, teďkon i odborníci z oblasti klimatu a podobně, tak oni sice přiznávají, že k určitým klimatickým změnám samozřejmě dochází. Ono by bylo docela zvláštní, kdyby nedocházelo, protože ke klimatickým změnám na planetě Zemi docházelo vždycky. Takže tady není potřeba vytvářet prostředí klimatického šílenství, ale naopak se tomu přizpůsobovat a řešit to na základě těch reálných podkladů a na základě faktů a nikoliv na základě ideologií a nesmyslných postupů. Tak, vážně. Už bych to neřekl, ano, Tak, přesně tak. no, je to přesně tak, jak to. Takže, my teda ukončíme teďkon tuhletu první tematickou část našeho vysílání a vrhneme se hned na tu druhou, protože ta je trošičku komplikovanější, ale je zásadní. A je zásadní i pro nás, protože důsledky toho, co se děje na africkém kontinentu, tak můžou velmi brzo mít pro Evropu další velice negativní důsledky. Co se týče mediálních zpráv, které my tady zažíváme a které jsou intenzivní zejména od vypuknutí konfliktu na Ukrajině, tak to jsou zprávy, vlastně pomocí kterých nám je předkládáno, že jsme závislí nebo že jsme byli závislí na Rusku a že jsme byli závislí na ruských surovinách a že závislost je pro Evropu nepřijatelná a že bychom měli být soběstační a podobně. Nyní dění právě v Africe ukazuje, že Evropa je závislejší ještě více, než když byla závislá právě v uvozovkách jenom na tom Rusku. A tato závislost nová, která vzniká a která v podstatě už funguje, tak je mnohem, řekněme, nestabilnější, než, nebo mohla by být mnohem více nestabilnější, než právě na Rusku. Pojďme si to tedy trošku rozebrat. Africké státy totiž to posilují vztahy s Čínou a Ruskem a odvracejí se od bývalých koloniálních mocností. Africký kontinent se stále více stává důležitým hráčem ve světové ekonomice a politice. Po staletí trpěly některé africké státy pod koloniální nadvládou evropských mocností, zejména Francie a Velké Británie, které svévolně rozdělili kontinent a položili základy problémů, jež dodnes přetrvávají. Nicméně v posledních letech jsme svědky významného trendu, kdy mnoho afrických zemí aktivně odvrací svou pozornost od bývalých kolonizátorů a míří směrem k Číně a Rusku, které nabízejí nové hospodářské a pozor i vojenské partnerství. Prvním bodem jsou hospodářské smlouvy s Čínou. Africké státy se snaží co nejlépe využít příležitostí, které nabízí globální ekonomika a stávají se součástí čínského pásma a čínské stezky. Čína se stala klíčovým hráčem na světové ekonomické scéně, a to i díky svým investicím do infrastruktury a těžby surovin v Africe. Tyto hospodářské smlouvy poskytují africkým státům nové možnosti rozvoje a modernizace. Dalším takovým faktorem je růst vojenských dohod s Ruskem. Dalším významným trendem je narůstající zájem afrických států o vojenské spolupráce s Ruskem. Ruská vojenská technologie a výzbroj získávají na kontinentu na významu a některé bývalé francouzské kolonie, jako Alžírsko, Tunisko, Mali a další, jsou obzvláště aktivní v uzavírání těchto dohod. Vojenská spolupráce s Ruskem poskytuje africkým zemím nové možnosti v boji proti terorismu a hrozícím bezpečnostním výzvám. Čína
což je dalším faktorem, se jeví jako nový hospodářský partner. Protože Čína se v posledních letech stala důležitým partnerem mnoha afrických zemí. Její investice do infrastruktury, těžby surovin a rozvojových projektů poskytují nové příležitosti pro růst a rozvoj afrických ekonomik. Nicméně, někteří kritici varují před tím, že čínská přítomnost může zvýšit závislost afrických států na čínských zájmech a snížit transparentnost obchodních dohod. Takže to je v podstatě z těch zásadních bodů všechno. Tady je ještě jeden bod, který bych rád zmínil, a to je budoucnost africké diplomacie. Zvrat směrem k Číně a Rusku totiž ukazuje, že africké státy aktivně hledají nové možnosti spolupráce a zahraničních partnerů, aby posílili svou pozici ve světě. Je zřejmé, že africká diplomacie se stává více dynamickou a vyváženou. Ačkoliv historie kolonialismu zanechala hluboké jizvy, africké státy ukazují svou schopnost přizpůsobit se novým globálním trendům a hledat nové cesty k prosperitě a bezpečnosti, které u západních partnerů, dnes už mnohdy bývalých, prostě nenacházely. Takže to je úvod do té dnešní problematiky. Jirko, ty k tomu máš určitě další poznatky. Já to potom tady mám rozkouskovaný do toho dění, jak to šlo za sebou a hlavně, jak to ovlivní Evropu. Takže předávám ti slovo. Já nevím teda, jestli tě mám takhle jakoby to vytrhnout. Jo, podstatě, můžeš, ale, můžeš. Ale co jsem si všiml, že jo, tak v mainstreamu říkali, že teda v Nigeru jo, nějakým způsobem proběhla nějaká revoluce, že jo, že odstranili zase nějakýho prezidenta úžasňáckýho a tak dále, a že tam vládnou jako teď zase příšery, jo, yeah. A tak dále, tak říkám, no tak asi jako nic novýho, nic divného prostě, jo, v té Africe, že jo, sem tam nějaká revoluce je, každý měsíc třeba, jo, takže nějak mě to jako neto, ale pak jsem začal jako pátrat, jo, kde to je vůbec, abych se podíval, že jo, že to je vedle teda Burkina Faso, to je taky jako obdobný problém vedle Nigeru. A otevřel jsem si takový nevinný jakýsi článek na Twitteru, kde teda se psalo nebo píše, že tam budou teda fungovat Wagnerovci, že teda se přestěhujou takhle do Afriky zase pro změnu teď, jo, a že nějakým způsobem budou držet tu chuntu, jo, jak jí říkají, jo, a že ten vlastně chudinka prezident, který utek, tak Západ už brečí kvůli němu, že tam jakoby nevládne a chtějí tam v podstatě udělat spouru, poslat vojáky, aby to zase převzali, a vlastně odůvodnili to tím, že ten prezident, který byl teda svržený, jo, tak byl ten, který bránil, jo, jakoby tu naší civilizaci proti těm islamistům odporným a tak dále, což na tom se určitě shodneme, je to dobrý, jo, ale co mě teda trošku zarazilo, tak je, že vlastně tenhle ten prezident, tak se jmenuje Mohamed Bazoum. Jo, takže já si myslím, že člověk s jménem Mohamed má k tomu islamismu přece jenom blíž, že jo, než Jirka, nebo jo, Zdeněk, nebo kdokoliv jiný. Takže to mě trošku jakoby znervoznilo, říkám si, no tak asi jako dobrý, no tak je to sice třeba islamista, ale bojuje proti islamistům, jo. To může se stát, jo, ojkofob, že jo, nebo něco takového. Jo, a pak teda jsem si přečetl rozhovor, kde vlastně ten šéf těch Wagnerovců, Prigožin, vlastně tak se vyjádřil k tomu převratu, který tam teda jako měl nějak proběhnout, jo, protože jak jsme se bavili o tom, že existují bývalý kolonie, tak já bych to chtěl všechno vrátit.
Oni nejsou bývalí. Oni jsou doteďka kolonizovaní. Akorát s tím rozdílem, že Evropa tam prostě furt dál drancuje, ale už jim i dokonce něco za to dává. Jo? A tím se v podstatě vymazaly ty kolonie ošklivý, zlý. Jo? A on tam vlastně píše v tom článku, že třeba v Nigeru, tak francouzská společnost jistá těžila uran, protože oni už teď jako samozřejmě to rozvázali tohleto, jo. Ale dobře, OK, nebudu to nějak komplikovat, jo. Ale prodávala ho na trhu za 218 dolarů, jo, ale Nigerincům za to zaplatili jenom 11 dolarů, jo. A v podstatě jejich přírodní zdroje, tak Evropa, nebo Evropa, Francie v tomhle případě, tak jim prostě dál vytěžuje a dává jim za to ve finále po všech těch jako odvodech a tak dále sotva 5%. Takže my se divíme, proč Afrika jsou tak chudí, proč tam nic nemají, proč nemají nic do huby. My je musíme v podstatě sponzorovat, že tam posíláme peníze, stavíme studny a tak dále. Zatímco nadnárodní společnosti, jo, ta nadnárodní pijavice francouzská, je tam cuclá na jejich nerostným bohatství, jo, zneužívá jejich lidi, jejich děti, který tam jakoby jsou v nelidských podmínkách. Pak všechno, co tam prostě najdou, vykopou, tak jim ukradnou a dají jim za to pár dolarů, jo, hodí jim tam pár, já nevím, souprav jako teplákových, jo, tak jak vždycky vidíme ty záběry z Afriky, že jo, jak mají ty kšiltovky naražený a teplákový soupravy, co se tady nosili v 90. letech, jo, tak za tohleto Afrika vyměňuje svoje nerostné bohatství. Notabene Francii, která jako velmoc v jaderných elektrárnách, tak má stále přísun tohle jakoby materiálu, toho uranu. Jo, ten uran neroste v Dijonu, ani v Marseille, ani vedle Paříže. Ten oni vytrhnou Nigerčanům ze země, dají jim za to pár drobných a v podstatě na tom se obohatí a pak přijdou za náma a řeknou, chudinky, přispějte jim, oni nic nemají, oni nemají vůbec nic. No bo teď by něco měli, když to tam my, nebo ne my, ale my samozřejmě konkrétně ne, ale my jako že jo, Evropani, tak my jim to tam cucáme. A to není jenom uran, že jo, to je zlato, ano, to je ano. Olej, jo, to je bavlna, to je plyn, to je železná ruda, to jsou diamanty především, že jo, v Holandsku, to mají s tím velké zkušenosti, jo, zlato, jo, možná už jsem říkal zlato, to je jedno, ale prostě všech nerostů, tak jsou na to přisátý právě tyhle ty nadnárodní korporáty, který tyhle Afričany v podstatě zneužívají, jo, a pak za náma přijdou a řeknou, adoptujte je a přijmejte je a adoptujte je na dálku a posílejte jim peníze na studny a posílejte jim peníze na školy a na nemocnice a tak dále. My to máme financovat, zatímco nadnárodní společnosti to tam prostě jenom drancujou a vysávají jak upíři. Jo, to je prostě šílenost. A o tom vlastně je ten jeho článek, jo, že v podstatě jim nezbývá vůbec nic. A tak, aby si to takzvaně udržovali ve stádiu klidu ty státy, tak tam mají svoje vojáky. Jo, jsou to, jo. OSN, Evropská unie tam má nějaký svoje, Američani, Britové, Francouzi, mají tam vojáky, kteří tam udržou klid, tak, aby ty jejich společnosti nadnárodní to tam mohli sucat veselé a Afričany milí okrádat. A ještě z toho zbytku, z těch drobných, co jim zbyli, tak oni si platí tu armádu, která tam dělá ten takzvaný pořádek před těma islamistama. A teď vidíme, že islamista prezident
uteče před jako armádou, která se teda vzbouřila, vyhnala ho a obsadila to tam. A pořádek si budou dělat sami. Takže tady vidíme, že prostě ta doba se trošku mění, jo, i v té Africe, že tam někdo třeba zapojil mozek a říká si, no proč oni to prodávají za tisíce, za miliony a my z toho nemáme nic. Ale to je fakt, to je pravda a to nikdo nemůže vůbec absolutně zpochybnit, protože takhle to jako je. Takže oni mají opravdu mají na to právo ne cestovat do Evropy a tady nějakým způsobem, že jo, fungovat. Ale oni mají právo na to bejt u sebe doma a nebejt okrádaný. Je to jejich nerostný bohatství a oni se musí rozhodnout, co s ním udělají. A to, že se to Francouzům nelíbí a chtějí tam najednou posílat armády, aby to tam zase srovnali, jo, a tady lidem začnou lidi přesvědčovat o tom, že to je válka proti islamistům a tak dále, když jsme to viděli, jak vypadalo to africký nebo arabský jaro, jo, jako Kadáfí, že jo, svrhlej, Saddam Hussein a tak dále. Jo, to je naprosto to samý, akorát teď o kus dál, jo, teď prostě věřím tomu, že to tak bohužel dopadne, pokud oni si nenajdou silného spojence, jakože hledají, oni hledají. Takže jako koho mám na výběr? Buď to se nechám rozsekat francouzskou nebo britskou nebo americkou armádou, a nebo se spojím s jejich takzvaným jako nepřítelem nebo konkurentem. No tak si vybrali Rusko, vybrali si Čínu, vyberou si klidně Indii, klidně Austrálii a nevím koho. Jo, tak to je pro ně jediná volba toho, aby jako mohli přežít a mohli nějakým způsobem fungovat jako stát. No, Protože, no. my si to, Jirko, určitě trošičku zanalyzujeme, co, kdo, jak a proč, protože tam ani nemuselo jít tak o výběr, s kým oni budou nebo nebudou spolupracovat. Já jsem dneska dostal takovou mapu Afriky, která byla zveřejněna myslím, že na Twitteru a je z nějakého média, to je nepodstatný. Každopádně z ní jasně vyplývá, že čtyři pětiny vlastně z těch zemí afrických, tak jsou ve spolupráci právě s Ruskem a Čínou. Tam v Africe už je strašný minimum zemí, kteří jsou ve spolupráci s takzvaným Západem. Já teď shrnu to, co ty si povídal, a potom si tu situaci dál zanalyzujeme. Protože to, co se děje v Africe, tak na rozdíl od dění na Ukrajině, může mít opravdu zásadní vliv na geopolitickou situaci celkově a hlavně na situaci v Evropské unii. Ta společnost, o který ty jsi mluvil, tak ta se jmenuje Orano. Niger je samozřejmě sedmým největším producentem uranu na světě a klíčovým dodavatelem uranu do Evropské unie. Společnost Orano s většinovým francouzským podílem se stará o těžbu uranu v zemi. Bez uranu z Nigeru by Francie mohla čelit problémům se svými jadernými elektrárnami, což by mělo důsledky, pozor, i pro Německo, protože Německo tím, že si vyplo svoje jaderné elektrárny a že vlastně přechází na tu takzvanou zelenou energii, tak je závislé na dovozu elektřiny. Je naprosto závislé na dovozu elektřiny. Takže a tu samozřejmě většinově odebírají právě z Francie. No a Niger, tedy klíčový dodavatel uranu, zejména do té Francie, se ocitl v centru geopolitických otřesů potom, co vojenský převrat v zemi oznámil pozastavení dodávek zlata a uranu do Evropské unie.
Země se stala největším evropským dodavatelem uranu, který je pro Francii nezbytným palivem pro jejich jaderné elektrárny. To samozřejmě vyvolalo okamžitě vážné obavy o energetickou bezpečnost a možnost vojenského zásahu ze strany Francie a Německa. Oni vyvázali ty smlouvy, no. No, oni vyvázali někdy ze 70. let, že? Tak, oni vyvázali ty smlouvy, ale co je tady důležitý, tak tím, že Francie nebo Macron začal vlastně v uvozovkách vyhrožovat tím, že bude intervenovat vojensky, tak Niger na to okamžitě Niger na to zareagoval, tak to se tam taky samozřejmě dělo, jenomže jakmile toto přišlo, tak tohle to by mohlo vyvolat zástupnou válku v západní Africe s potenciálem vyvolat novou migrační krizi do Evropy. Jenomže vlády Burkiny Faso, kterou ty jsi zmiňoval, a Mali, deklarují podporu novému režimu a pokud by Niger čelil vojenské agresi, tak tyto země slibují vojenskou podporu. To by mohlo vyústit do rozsáhlého konfliktu s nebezpečím rozšíření násilí na sousední státy. No a západní Afrika jako taková čelí stále rostoucímu napětí a situace v Nigeru má potenciál vyvolat vážnou krizi s dopady na energetiku, bezpečnost a migraci. A to se prosím vás bavíme o Evropě. Mezinárodní společenství tedy samozřejmě jakože bedlivě sleduje celou tu situaci. A teď se dostaneme k té analýze. Mezinárodní společenství sleduje situaci. Co dělá Evropská unie? Pojďme se vrátit trošku do historie. Co dělala Evropská unie, když vypuknul Majdan? Nedělala vůbec nic. Co dělala Evropská unie, když tady je, nebo co dělá Evropská unie, když je tady vlastně konflikt, který ohrožuje největší dodávky uranu nejen do Francie, ale do celé Evropské unie, nedělá opět vůbec nic. Odpověď na otázku, proč nedělá vůbec nic, je úplně jednoduchá. Protože Evropská unie je dlouhodobě slabá, dlouhodobě neschopná a dlouhodobě, teď použiju jejich výraz, neudržitelná. Pokud se bavíme o té závislosti nebo o té, respektive o té soběstačnosti, zejména o té energetické, tak se podívejme, jak a na kom jsme vlastně závislí. Oni si totiž podle mýho názoru představovali tu nezávislost tak, že z té Afriky, odkud to tam teda rabovali, ty nerostné suroviny, takže to tam budou rabovat možná ještě víc, aby to nějak tady utáhli a najednou. A různé zdroje hovoří o tom, že ten vojenský puč v tom Nigeru byl právě nespůsoben, ale vlastně spolu spunktován s Rusy. Mimochodem Wagnerovci ne, že se uvažuje, že tam budou, Wagnerovci už tam jsou a nejenom ti. Takže mně to připadá tak, a je to opravdu jenom úvaha, že když teda podle toho, jak informoval Washington Post, když teda Západ, Polsko a Ukrajinci, a můžeme si o tom myslet, co chceme, odpálili Nord Stream, no tak Rusové na druhou stranu neodpálili teda nic, ale prostě zasekli dodávky uranu.
Jo, a tady jsme u té, tohleto už není ani tak ekonomická válka, abych řekl, že tohleto už se přesouvá na takový, já bych to nazval, energetická válka. Jirko, já nevím, možná bys to mohl trošku líp popsat, nebo rozvést, nebo říct svůj názor. Každopádně Evropská unie, tím to ukončím, Evropská unie jde strmě dolů a Evropská unie nás evidentně svojí špatnou politikou v podstatě vytváří závislosti na úplně jiných mocnostech. Vytváří tady zejména závislost na Číně. A ještě jednu takovou poznámku. Ty zprávy určitě jste je taky zaregistrovali, teď trošičku jenom odbočím, s tou lodí, ne? Jak na ní hořely ty autíčka na baterky, ty elektroauta. Tak jenom taková zajímavost, že většina těch aut, které byly na té lodi, tak byly auta značky BMW. A když už jsme u té značky BMW, tak je tu taková zajímavá paralela, protože vyšel článek taky začátkem tohoto týdne, že čínská automobilka v Číně už předeběhla právě BMW v prodeji na čínském trhu svými vlastními vozidly. Takže Evropa jde prostě totálně do háje a tohleto, to my teď vlastně sledujeme ty důsledky té špatné, arrogantní, a já použiju, Jirko, tvůj výraz z dnešního vysílání, vykoksované politiky. Takže já ti dávám slovo, jo, ale prostě to už je tak evidentní, že No. tady už to jako, no. No, ono hlavně evidentní je to, co jak jsi říkal, že Evropská unie z mýho pohledu je to života neschopnej subjekt, nebo subjekt, aliance, jo, aliance, prostě tým zemí, kde vlastně v podstatě nikdo nechce bejt. Jo, to je prostě loserovský superstát. Prostě samých zoufalců. Jo. Podívejme se, že jo, kdo tam funguje za naší zemi. Nemyslím samozřejmě, jako to sakra, oni mají, jak se to jmenuje, ty skupiny. Teď si nevybavím, frakce, jo, nemyslím ty jakoby frakce, které jsou normální a tak dále, a myslím ty liberální frakce, jo, že to je prostě opravdu klub zoufalců a Evropská unie svojí nečinností nebo vůbec jako nekompetencí vůbec k Tak, něčemu, jo, nekompetencím, ano, tak je nekompetentnost. prostě podle mě neživotaschopný projekt, který prostě dřív nebo později zanikne. Já vím, že spousta lidí si říká, ano, Evropská unie super, bude tady na věky, ale nic, nic není na věky. Jo? A rozhodně Evropská unie opravdu na věky není. Je opravdu jenom na baterky a já věřím tomu, že ta baterka prostě dojde, jo? A rozpadne se. Tak, jak vznikla, tak zase zanikne. Jo? Nikdo netvrdí, že Evropa by neměla mít nějaký společný cíle, tak samozřejmě ano, jsme jeden kontinent, je nás tady, já nevím, hromada států, no tak musíme mít trošku jakoby tu jednotnou politiku, ale ne za cenu vlastní suverenity a za nasazení okovů, jo, těch okovů, který momentálně tyhle ty země, který se klaní a tancujou někde s křovákama v Elizejském paláci, viz, že jo, soudruh Macron a podobný, jo, tak tahle ta země nejvíc tu Afriku drancovala a dokonce ještě dneska drancuje, jo, a No, on pak už jako se dodrancovala. Už už dodrancovala. dodrancovala, jo, ale opravdu ona, Francie, má vliv, jo, má obrovský vliv. Ať si to nikdo připouští, nepřipouští, Jo. ty jsi na to narazil, že to bude jakoby energetická válka. No, máš pravdu, protože Macron totiž s prezidentem, vůdcem, nebo co to tam je,
ve vedlejší Nigérii, tak ten přerušil dodávky elektřiny pro Niger. Jo, na základě přání tady Emmanuela Macrona. Jo, takže kdyby my jsme měli na přání Emmanuela Macrona vypněte sítě do Německa, tak je vypneme. Německo zažije takový blackout, který nezažilo ani v roce 1945. Jo. Tak takhle jako funguje politika dneska, takhle funguje vyjednávání. Zahasneme sousedy. Nebudou mít elektriku. Ať tam třeba jakoby zmrznou nebo umřou nebo cokoliv. Tak takhle dneska funguje opravdu diplomacie. Jo? Místo toho, aby se našlo nějaký rozumný řešení mírný pro všechny, tak aby se situace uklidnila. Jo, máte tady chuntu, dobře, udělejte volby, my si ty volby ohlídáme, když ty volby dopadnou pro tu chuntu, no tak chunta vyhrála a budeme muset uzavřít nový smlouvy. Ne. Pošleme tam armádu, vypneme jim elektřinu, vyženeme všechny diplomaty, začneme, jo, prostě automaticky nastupuje strašně velká agrese. Jo. Uh-huh. Já se nedivím, protože je to agresivní stát. Celý ty koloniální státy prostě se chovali vždycky v té Africe agresivně. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, ale prostě je to tak, je to fakt. Jo? Já nejsem ten člověk, který by chválil nějaký Black Lives Matter a klekal se a nevím co všechno. Mě to nezajímá. Jo? Já samozřejmě ani přeci nebyli jsme kolonialisti, nevím o tom, že bych někde měl nějaký otevřený důl, že jo, zlatý v Africe. Jo? A dokonce ani naše země ne. Takže tohle s náma vůbec nesouvisí. A není to ani důvod toho, proč bychom měli si Afriku přesouvat do Evropy. Jo, já k tomu opravdu nevidím jediný důvod. To, že oni je kolonizovali a do dneška kolonizujou, je věc druhá. Ano, my to můžeme nebo musíme odsoudit. A já si myslím, že nejlepší by bylo, kdyby Afrika si o svém nerostném bohatství rozhodovala sama, je to tak. No. No. Jirko, máme tady, to promiň, máme tady telefon, tak já ho když tak přijmu, protože už je 8:45. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím, z Důlosnu. Bohdane, taky zdravíme. Dneska budeme krátce, protože jsem po extrakci osmičky a mám ještě oteklou hubu, takže chtěl jsem strašně Jirku pochválit za to neskutečné slovo vykoksovaná politika, protože to je vážně, to je přesně uhozené na hlavičku a básnicky ještě podané, takže to je perfektní tak, a tak jak to je. Oni jsou totiž feťáci a proto jsou agresivní. Mm-hmm. To je většinou, že to v tom rauši, jak jsou, tak oni jenom vypínají ty, jak to říkáte, z této pěkně řekli, šikanujou tam ty v úvozovkách neposlušné, kteří se chtějí na vlastní nohy postavit a chtějí ten a z toho područí o trošku se dostat. Ale nejhorší, že oni ovládají média a vlastně většinou ty aj mají ty armády. Takže jestli se nezhrotí Německo nebo Francie z velkých zemí, podle mě jako mého soudu, tak u nás v Evropě jako nedojde určitě k žádné změně ve vnitřních, protože jsme na to moc malí a při posraní jako v úzovkách, ale jako ne všichni, ale tak to myslím, že tak bude. Ale jinak to slovo bylo kouzelné. A co vám všem daří? Jirka, zase perfektně dneska se perli, jen jako vždycky na jinšku a budu vás poslouchat, no, jste skvělý. Jo, Bohdane, tak děkujeme moc a mějte taky. Zatím. No, díky. Čau, zatím. Čau. Tak to byl Bohdan ze Slezska. Já jsem se Bohdana chtěl ještě zeptat, jak se mu daří po zdravotní stránce, jestli už to má lepší, ale to nevadí. Já doufám, že jo. Je to přesně tak, ale tady člověk, když se vlastně na tu zahraniční politiku té Evropské unie podívá, tak to je jedna katastrofa za druhou. Ta diplomacie je naprosto příšerná a tady nemá cenu zmiňovat Českou republiku. To z toho důvodu, že Fialova vláda a náš ministr zahraničí, ministr vnitra a další, to není vláda, to je to, jak my jsme se kdysi bavili o tom, že přijde jednou čas nebo doba, kdy nebudeme tady mít vlády, ale budeme tu mít pouhé správce. Tak to je přesně ono.
Jo. Takže říkáte, Fialově vládě vláda je v podstatě nesprávně fakticky, protože oni jsou správci, oni jsou frvalteři. Takže to jenom k tomuhle k tomu. Máme tady další telefon, tak já ho hned přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Bratislav z východní Moravy. Zdravíme. Já mám na první část vašeho vysílání na ty ceny, přímé ceny teda, nebo jak jste to tam nazvali, to teda potom musí ale vzít dotace zemědělců na výrobním podniku. Mně to taky napadlo, měli by, ale tohle je akce, kterou vyvolal no. sám ten obchodní řetězec, takže... No, takže to je pěkné, nenážraný. Přesně tak. Oni si sejde, jenom generování. Pěkné vysílání a naschledanou. Mějte se hezky a děkujeme za zavolání. Naslyšenou. Naschledanou. Tak je to přesně tak, jak říkal pan poslucháč, protože to má být takovej jako bonus. Ano, pro ty zemědělce, takovej jako bonus, jo, jako ukáz. Tak, dividendy, bonus. Na dividendy, akcionářů, peníze. Tak, ale kdo ví, jak to bude, máme tady další telefonát. Tak, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, zdravím, tady je Mirek Pazou z Prahy. Zdravíme. No, chtěl jsem říct, prostě to je jasné, ta Fialová vláda, to je katastrofa. No a hlavně nám diktuje Německo, že? Velkoněmecká říše, to je takzvaná Evropská unie a ve skutečnosti Velkoněmecká říše. Takže, a pozdravuju Bohdana ze Slezska. Tak jo, děkujeme. Já se k tomu vyjádřím. Určitě. Díky moc, vy taky. Díky za zavolání. Naslyšenou. Tak, ano, samozřejmě Německo je lídrem Evropy, je lídrem Evropské unie, má v Evropské unii nejsilnější hlas, společně samozřejmě s Francií. Ve středečních zprávách jsem měl informace o tom, jak bude vypadat, jak se rozšíří nebo zvětší Evropský parlament a tak dále, samozřejmě o německé poslance, ale tady jde o to, jak bude vypadat právě politická situace v tom Německu. A v tom Německu se to politicky opravdu začíná obracet a skutečně ti lidé začínají prostě se přiklánět k té politice reálné. Už se jim prostě přestává líbit ta politika ideologická. Takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně tak nebo tak, já si myslím, že Evropská unie stejně jednoho krásného dne skončí. V té podobě, v jaké je nyní, tak zcela rozhodně. Tak, Jirko, mám vzít další telefon, nebo chceš to nějak okomentovat? Klidně, klidně ve. Jo? Samozřejmě. Tak jo, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý den. Dobrý den. Fanoušek tady z Prahy. Já vám moc krát děkuju za vaše vysílání. Děkujem. A chtěl jsem jenom říct, že dneska asi trošku na ukrajinské ambasádě budou mít trošku větší hlavu, protože jsem tam byl s manželkou kvůli tomu, že chceme ukrajinské občanství, aby měl veškeré ty výhody a peníze zadarmo a tak, a oni na mě koukali tak nějak jiné. Jasně. Jelikož jsem invalida na elektrickém vozejku, tak jsem říkal, že chci bránit svobodu Ukrajiny do posledního dechu a takové ty věci. Jo? Hlavně, aby svrhli toho Zelenského, aby tam konečně nastal mír, aby se přestali zabíjet lidi a podobně. Takže jsem byl, aby mě nezačnu trestně stíhat jako pana Kapala, protože se do toho připravil nějaký policista, tam, co tam seděl v autě. Takže jsem na to strašně zvědavý. Jinak ještě chtěl bych vám za všechno poděkovat a přeju všechno nejlepší a hodně zdravíčka.
Taky, vám taky hodně zdraví. Děkujeme moc, mějte se naslyšenou. Tak, tady u toho se trošičku zastavím, protože já teda pána obdivuju, že se takhle, řekněme, občansky zapojil, když to řeknu jako kulantně. Samozřejmě mu taky přeju hodně zdraví a jenom zajímavou informaci, kterou přinesl tento týden největší německý mainstreamový deník Welt. Ten totiž přinesl článek o tom, že který vlastně popisuje tu situaci na Ukrajině, že Ukrajina by měla do konce tohoto roku buď to vyhrát zpátky ty svoje území, jakože který teda chce jako dobít zpátky, a nebo že by vlastně na konci roku měly být zahájeny ty mírové jednání. No a důvody jsou jasný. Je to vyčerpání samozřejmě jak zdrojů vojenských, tak finančních, tak i samozřejmě lidských, protože teď tam za poslední dobu na Ukrajině umřelo dalších téměř 50 tisíc lidí a ten stav je tam neudržitelný. Takže to je jenom tak jako ve zkratce, co píše německý mainstream. Tak Jirko, jestli ty chceš něco k tomu dodat? Já už jsem tu strašnou jakoby válku komentoval tolikrát, že už snad ani nechci. Je to prostě, že jo, my očekáváme mír, my očekáváme, že ty lídři světoví, jo, včetně teda tý slavný Evropské unie, tak prostě ten mír zajistí. Nemyslím jenom na Ukrajině a v Rusku, ale myslím i jako pro nás, jako celosvětově, že jo, jo, my opravdu očekáváme, jo, a jako s Českou republikou, no tak samozřejmě s náma vůbec nikdo nepočítá, jo. Jo, když se podíváme na naší vládu, ty říkáš teda správci, OK, já to použiju to slovo, jo, prostě jsou to správci naší země, tak do Evropské unie, jako většina z těch států, tak prostě vložili veškerou svoji suverenitu. Jo, tady se nedá opravdu už mluvit o nějaký suverénní vládě. Jo, oni suverénně zvýší daně, jo, suverénně okradou důchodce, suverénně handicapovaný lidi okradou, odeberou dávky a tak dále, rozdávají cizincům. To oni suverénně umí. To není problém se suverenitou. Ale jakmile jde do tuhýho a měli by něco dělat pro vlastní lidi, který tuhletu republiku tvoří, tak to už je problém. To už suverenita není, na to už jsou evropský předpisy, na to už jsou nařízení, směrnice, doporučení a tak dále, rozsudky Nejvyššího evropského soudu a ve Štrasburku. Jo, najednou prostě všechno tohleto, to obrovská síť tady těch institucí v Evropské unii, tak brání. Brání tomu, aby se český občan měl líp než cizinec. Jo? Aby český občan měl veškerý služby, přístup ke zdravotní péči a tak dále, tak jako všichni ostatní. Ne. Protože to, co? Není priorita naší vlády. Priorita naší vlády je úplně jinde, v České republice rozhodně ne. Takže je potřeba si nalít, jo, čistýho vína. Tak. A my opravdu nebudeme jedničkou v Evropské unii. S náma se opravdu nepočítá. My jsme jenom ten chvost jako někde úplně vzadu. Tak, jo, a nám je to tak, Jirko, já s tebou v tomhle s tom naprosto souhlasím. Já jsem ti chtěl říct, že nám zvoní telefon, ale teď dozvonil. To nevadí, posluchač nebo posluchačka určitě budu volat znovu. Já jsem ještě chtěl k tomuhle tomu dodat jednu takovou zajímavou zprávu taky z Německa. Teďkon vyšly nové statistiky, kolik příjemců sociálních dávek, v jakém poměru tady ty dávky pobírá. A na prvním místě v počtu přes 700 tisíc lidí, tak jsou to Ukrajinci a něco málo přes 500 000 lidí, potom hned za nima Syřani. Tak a teď už jsme se dovolali, takže pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání.
Dobrý večer, pane Bendo. Pane zdravím Jirko. Vás. Já to mám povoleno, abych mohla být vaše máma. Takže já jsem se to tady napsala, Penny Mark, já se musím smát, protože... No my taky. Ale počkejte, aby nevíte proč. Jo, já vás nechám mluvit. Protože ti, kteří by si to mohli dovolit takovouhle cenu ekologicko platit, určitě nechodí nakupovat do Penny Marku, jako ha. Hmm. No, takže to je jedna věc. Ty lepiče na té silnici tady vylezlo najevo, že jsou financovaní ze zámoří, takovým BG, a ono to bylo všechno vyjmenované, já nechci dělat problémy, proto je nebudu jmenovat, ale to je jako zisková organizace, která je od někač placená, to neznamená tyhle ty děti, že jsou placený rodičema. Hmm. A asi ten, co to organizuje od vás, to je ta jedna nějaká ruka, jo, která to organizuje z Německa, který dostávají miliony. Miliony dostávají. Tak, to je další. Pak jsem vám chtěla říct, co se mi stalo. Já jsem si tady koupila mouku. No. Jak se tomu jmenuje, tam, co jí melou, v mlíně teda. Hmm. A dostali se mi tam ty mouční červy. Slyšeš to, ale není to, co chci říct. Takže jsem musela vyklidit skříň a zjistila jsem, že ty mouční červy jsou i, jak to se dělá ta kaše pro děti. Že ve všem německým a vedle jsem měla pytlík český mouky a tam nebyly. Já jsem z toho docela jako zrozená, kdyby někdo si o tom něco myslel. Tak ať mi řekne, mě zákazník jeden říkal, že některé ty mouky jsou i ozářený, tak nevím, docela mi z toho bylo na nic. A teď jsem vám chtěla říct další věc. Slyšel jste, že Bayernu vypískali zelený? Já jsem viděl jenom takový kratoučký video, někde na sociálních sítích to lítalo. No a teď je toho daleko víc a víc a víc. Takže to se mi líbí, že ty lidi se nějak brání. Jak se brání Češi? O moje otázka. Proto vám chci dát tady tip. Já už jsem psala i panu Burešovi, ten se mi taky ozval. V 12. září bude stávka a bude to zkušební stávka na generální stávku, aby jsme věděli, aby jsme, já ne, ale aby věděli, kolik lidí bude jako tu stávku dělat nebo se jí zúčastnit. Takže bych vám stávkovývýbor.cz informujte se, chtěli pomoct, aby lidi roznášeli plakáty, každý by 100 plakátů roznes, že by to bylo dobrý. 12. září a podstávkovývýbor.cz. Takže já bych byla, já to ráda tady říkám, protože už by se konečně měli zvednout zadky a ty lidi se ukázat a něco dělat. Já to říkám pořád, ne ty politice, ale ty lidi, kteří to dovolí, jsou vinní. No tak jistě. Takže podpořte stávku 12. září, bude to zkušební stávka, ti, co dělají v soukromých firmách, se budou moct označit nějakou čelenkou nebo něčím, to ještě není vyřešené, ale informujte se, tak vám moc krát děkuju a zatím nakhle. Tak jo, taky děkujeme za informace, za zavolání a mějte se. Díky, naschle. Naschle. Tak já nevím, která z těch neziskových organizací to... Ono těch neziskových organizací je hodně, jo, ale já vím, teď jsem si... No celá síť, jasně. A zajímavý je, že podporuje i BlackRock, jo, a Vanguard a tyhle ty, to je, a tak jako na tom není. Kdo jiný? No tak na tom není. Protože ty nejzelenější firmy, tak jsou všechno ve vlastnictví jakoby BlackRocku a Vanguard. Jo, ty v uvozovkách samozřejmě nejzelenější, že jo, jo, který se tváří jenom zeleně, ale ve skutečnosti nejsou. Jo, tak z těch peněz tak, aby byly zelený, tak generují nějaký peníze, které vyberou od zákazníků a ty pak pošlou tady těm teroristům prostřednictvím různých Sorosových a podobných fondů. Jo? Mladej Soroš taky je docela jablíčko, co spadlo velice blízko stromečku, takže on má další generaci pokračovatelů. To stejný posílal jsem ti dceru Klause Švába. Jo? Já netušil, že on má naklonovaný sám sebe s vlasama
jo, o 100 let míň, o 100 let míň, jo, má to vlasy, má to o 100 let míň, jo, a tváří se to jako ženská, ale vypadá jako chlap. Tak to je přesně popis jeho dcery Klause Švába, která se věnuje pro změnu, že jo, tomuhle klimatickému, jo, tý klimatický agendě, tak ta jí zajímá v podstatě úplně nejvíce, jo. No, jasně. Jo, že, jo, opravdu já nevím, jestli tam se to dědí, nebo je to prostě nějaká dispozice. Uvidíme, jo. Třeba Péťa Fiala tak je součástí, že jo, těch neziskovek, když on v desítkách z nich funguje. Ano, ano, a ne, ano. Funguje, on v nich profituje. Mm-hmm. A on je tak jakoby nenažraný, že tam zaměstná ještě půlku svojí rodiny, minimálně. Mm-hmm. Jo. A z těch donátorských darů, který vyberou, tak vlastně oni si tam jako spoustu peněz z toho rozdělí. Jo, na různý výplaty, administrativu, cestovní a tak dále a tak dále. Jo, každý tyhle ty účetní triky umí. To není nic jako zvláštního. Jak se dá jako vytunelovat neziskovka? Za tím, že tam začnou vznikat, že jo, náklady. Dítě, no tak jasně. To není, jo, to jako každý blbec jako ví dneska, že. Já jsem si právě vzpomněl na jednu z těch neziskovek, která byla zapojená do toho skandálu v Německu, toho ministerstva hospodářství, který je teda pod Habeckem, nebo spadá pod Habecka, pod ministra Habecka. A ta neziskovka se jmenuje Energiewende, takže tam by mě vůbec nepřekvapovalo, kdyby se jednalo zrovna o tuhle tu neziskovku. Ale jak říkáš, těch neziskových organizací je tam prostě strašná spousta. Jako jo. Teď jsi mi připomněl jednu věc. Já jsem nedávno viděl video. Jo, paní taky vlastně říkala, co Češi. Jo. No hele, já jsem viděl nedávno video. Šel tam ten tlustoprt, jak se jmenuje? Lipavský, jo, Lipavský. Lipánek. Jo, jo, a šel s tou Baerbock, jo. Jo, jo, to jsem viděl taky. Návštěvě ve Vejprtech, jo. Aha. Jako, jo, to je v Čechách samozřejmě. Od roku 1945 jsou Vejprty v Čechách, jo. Aha. I když sousedí s německým městem Bayernstein. A oni tam snad byli na návštěvě, já nevím, co tam měli domluvenýho, jaký rande nebo co. Ale představte si, jo, že přijeli Němci, jo, přes kopec a oni tam na ně řvali, pískali, bučeli a vypískali je, jo. Je sice pravda, asi těch Čechů tam bylo míň, jo, ale někteří tam byli taky. Takže já si myslím, že v dobrých věcech opravdu na národnosti vůbec nezáleží. A myslím si, že se jako dokážeme spojit. Já věřím tomu, že Češi a Němci prostě ti, kteří jsou na správné vlně, tak dokážou opravdu jako spoustu věcí. Jo, nemyslím si, že rozmíchávat nějaké jako národnostní problémy v době toho, kdy se řítíme, jo, strmě z kopce, tak prostě to si myslím, že není. Jo, myslím si, že je spousta rozumných lidí, ať jsou Češi, Slováci, Maďaři, Poláci, Němci, věřím tomu, že i Ukrajinci, jo, no. Stejně jako Rusové, Norové, Švédi. Prostě Jiříku, všichni. Já teďkon vezmu další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Ahoj Zendo, tady Pepa ze Severu. Ahoj Pepo, ahoj, zdravíme tě. Pozdravuju Bohdana, pozdravuju posluchače Svobodného rádia. A je to všecko prostě tak, jak už jsme říkali dávno, že jo. Ale vemte si, že nějaký posun zaznamenávám, protože třeba v roce 2015, když jsme chtěli vystoupit z Evropské unie, tak jsme byli radikálové, jo, nebo xenofobové, radikálové, jo. Dneska už jsme se posunuli, no, dneska už jsme desinformátoři a proruští švábové, jo, takže nějaký posun zaznamenávám, ale je to spíš k horšímu, jo. Ty lidi prostě okolo, co já vnímám teda já, tak nějakým to prostě nedochází vůbec o tom. A hlavně, když se člověk o tom s nima chce začít bavit, tak hned prostě, že je to nezajímá. Je to nezajímá, anebo začínají prostě, jo, tohle to, oni z
té televize naočkovaný. A prostě ne, já se o tom bavit nechci a všechno je blbost a takovýhle. A je to prostě fakt hrozný, no. Co se takhle mám já možnost bavit s těma lidma okolo sebe. Tak je to taková spíš místo, aby jako se začali proti tomu stavět, tak skloupějí uši podle mě začínají klečet. Jako jo. No je to přesně tak, jak ty říkáš. Tady se totiž projevilo to, co vlastně my jsme omílali několik let jako dozadu. Jo. Němci, no, šáhni Němci na peníze a na životní úroveň. A on se ti vzbouří. Němci se nevzbouřili tak, jako že by šli do ulic, ale Němci se vzbouřili prostě tak, že začali podporovat tu stranu a spousta lidí, který i říkalo ještě třeba před 3 rokama, 2 rokama, že AFD nikdy v životě, to by ni... Tak tyhle ty lidi řekl, ne, už toho máme opravdu plný zuby, máme toho opravdu dost, my to takhle prostě už dál nechceme. No a to je jediná strana, která nám tady nabízí prostě změnu, jako jasnou změnu. Takže proto ty lidi se takhle rozhodli. A to jako má... Není, no. To u nás není, jo. Takže těžko říct, čím to je daný. Asi jestli tou rozdílností v mentalitě nebo v čem. Mě to udivuje, protože nejvíce vzbouřilo bývalý východní Německo. Jo? Tam už má ta AFD opravdu 30%. Tam jsou úplně první. Jo? Na tom západě mají prostě taky, já nevím kolik, jestli 20% nebo kolik, ale prostě táhnou dál a dál nahoru. Jo? A my v České republice, jako když přesně jak to Pepo říkáš, když na někoho promluvíš a chceš se s ním o tom bavit, anebo mu říct, daří se ti blbě, pociťuješ prostě ty změny, následky a tohle, tak koho zvolíš? Nebo jak se k tomu postavíš? Tak ti většina lidí řekne, mě to nezajímá. Jo, a to je prostě, já nevím, z čeho ty lidi mají strach, nebo proč jsou tak zaseknutý. Stejně nic nezměníš, my jsme na to jako malí páni a jdou dál. Jo. No, ale tak já věřím tomu, že spousta lidí jako se fakt probere, protože, jak říkám, to, že ještě jako Českou republiku ty problémy nezasáhly třeba tak, jako to Německo, tak neznamená, že ty problémy nepřijdou. Německo má obrovský problémy s migrací. Obrovský. Jo? A podívejme se, co se děje teďkon, když se objeví nějaká zpráva nebo se stane nějaká skutečnost, která poukazuje na třeba na Ukrajince, já myslím u nás doma, jo, v souvislosti s tou migrací, jo, a teď nezáleží na tom, jestli to je pravda nebo není to pravda, ale jaký to v lidech vyvolává prostě reakce, jakou to má najednou obrovskou odezvu v té společnosti, jo, ale lidi v České republice takovou zprávu, nebo jsou svědky takového dění jenom, já nevím, prostě jednou za měsíc. Ty Němci, oni to mají na stole denodenně a to ještě několikrát. Jo? Proto je asi ta situace opravdu, nebo to myšlení jiný v tom Německu těch lidí, než u nás. Prostě ten důvod je takovej, že nás v České republice ty problémy ještě nezasáhly tak, jako zasáhly třeba Německo a Itálii. Opravdu dostat přes ten rypák a zasnout tam a pak se nám možná rozsvítí, jak říkal Ševčík. Ale i třeba teď narazím na ten gender, jo? Ty to máš od tradiční rodina. Jo? Vemte si, že před třeba rokem a půl a to nás ještě koupali v dezinfekci. Jo, ano. Říkali, jak si máme kolikrát mejt ruce denně a tak dále.
a dneska rušej umyvadla i ve třídách a dělají společný záchody a takovýhle věci. To mě mrzí, že právě ty lidi o tom nechtějí slyšet. Jako, že to je blbost a takový, my máme děti a nic takovýho se tam neděje a to. Jo, ale to je všechno jasný, že teď to tam nemají. Ale tohle se všechno, to je furt postupně, jo, škola od školy, tohle, furt se to jakoby tak jeden rok se udělá něco takovýhleho, další rok a furt to jde postupně, ty to znáš, Dendo. Že no to, tak jasně, no. To, salámová metoda. Lidi si myslí, že se to neděje, že nic takovýho není, že to je blbost prostě, jo. Protože jim to prostě v televizi přeci neřeknou. No. A to je ten průser, no, že mainstream prostě podporuje tyhle ty zvěrstva a jsou vlastně jedou jednu lajnu a je to vyloženě 100% propaganda. To je 99% propaganda, to, co vysílá mainstream. Jo. Takže je to přesně furt tak. Člověku podporují strach jakýmkoliv účelem. Furt někoho strašit. Teď nás zase strašit mimozemšťanama, no, pane bože. Mimozemšťani byli dřív než země koule a teď najednou s ním přišli. Jo. Dobrý. Tak jo, kluci, nebudu zdržovat, tady dám prostor ještě ostatním posluchačům a jak já říkám, silného ducha a pevné zdraví, chlapi. Ano, ano. Děkujeme. Taky, děkujeme. Pepo, ahoj. Tak, to byl Pepa ze severu. Jirko, já tě hned nechám mluvit. Já jsem jenom chtěl k tomu dodat, že já jsem dneska otevřel novinky.cz, já myslím, že to patří Seznamu, pokud se nemýlím. A já jsem se musel hrozně smát, já jsem se z těch zpráv vůbec nic nedozvěděl. Tam vůbec nic není, tam není žádná relevantní, prostě důležitá informace. To jsou jenom samý nesmysly. Prostě ty média v České republice, oni ne, že dělají jenom propagandu, nebo zveřejňují jenom propagandu, ale oni z té největší části nezveřejňují v podstatě vůbec nic. To je něco strašného. To prostě, já nevím, a ještě to jsou takový ty zprávy typu, to mně to přijde, jak kdyby to psali prostě pro tupí lidi, jo. Já nechci nikoho urazit, ale to je něco hroznýho. No Jirko, hele, teď jsem mluvil dlouho já, tak já ti dám slovo. Ty to je pro tupí lidi. To je strašné. A tečka, jako co jsi čekal, že uvidíš jako v té televizi, jako informace, jako zprávu, jo? Ne, vůbec. To je jenom propagandistický nástroj v podstatě na ovládání davů, že jo? Na podsouvání myšlenek a tak dále. Tady se nebavíme o nějakým kritickým myšlení, že by třeba v televizi řekli, no je to tak, anebo je to tak, co si o to myslíte? To nic takového není. Jo, tady se bavíme o tom, takhle to je, takhle to máte a takhle to mít budete a prostě a tak to je. Ostatní, a jestli si něco myslíte, vůbec nikoho nezajímá a přece jenom, kdybyste si něco mysleli, tak jste desinformátoři, ruský šváby, rasisti, nacisti, fašisti, nevím, jo, od všeho něco. Jo, takhle to funguje. A to, jak říkal vlastně posluchač, tak opravdu tady je jakoby evidentní, že oni tuhle tu společnost, jo, ve který žijem, tak oni ovládají opravdu strachem. Jo, budou mrazáky na ulici, všichni budou umírat, půjdete na balkón, umřete, jo, půjdete do obchodu, zabije vás to, nechoďte si pro chleba. Jo, to, jo, takhle jako fungovali, že jo, jo, vytáhli idiota nějakýho a řekli tak a teď je pořádně vystraš. Jo, něco jako si je film pro děti Příšerky SRO a oni vlastně jakoby se tam předhánějí, kdo nejvíc jakoby dokáže vystrašit ty děti a tak dále. Je to trošku blbý přirovnání nebo hloupý, jo. Ale opravdu takhle to funguje. Oni prostě soutěží o tom, kdo větší strach vyvolá u lidí. Jo. Bude třetí světová válka, atomovka. Jestli nezastavíme Rusko na Ukrajině, zastaví se až, já nevím, ve Francii nebo v Anglii, nebo to je úplně jedno. Prostě je to nesmysl, že jo. Jo, v dnešní době nic takového jako se stát nemůže. Jo. Jo, jasně. Jo, takže
to už dávno není, že by byla Evropa až tak vysílená druhou světovou válkou, aby se nedokázala ubránit v podstatě východu. Jo. A myslím si, že jsme v takovém století, ve kterém my si opravdu nechceme ty síly proměřovat navzájem. Jo. Myslím si, že opravdu jakoby mír a držet ten mír prostě zuby nechty. Ať je to tak, nebo onak. Jo, to je přitom ta otázka míru, jo, tak hraje, tak je jedno z nejdůležitějších, nebo jedno z těch právě z těch témat, který to AfD v tom Německu vyzdvihuje nahoru. Němci prostě tu válku nechtějí. Nechtějí, jo. Tak máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Já vás zdravím, kluci, tady Martin Duka. Jo, ahoj Martine. Zdravíme tě. Já taky připojím do debaty. Já jsem se zase dočetl na Telegram kanálu Morava, tam byla nějaká debata vlastenecká. A teďka se tam dohadovali, to byly samý pohlavní orgány ženský a podobně. Vlastenci se tam bavili. A tak jako jsem řekl, že to je prostě hrozně, jak se baví, že prostě a že jako tohleto, že tam je tam jenom kecárna prostě o ničem a oni, že ty volby prostě ni k ničemu nejsou a tohleto. A že to je všechno nedůvěra a že by to chtělo něco. Já jsem říkal, víte co? Vy tady můžete říkat jakýkoliv myšlenky, že vás je tady 5,5 a když budete prosazovat cokoliv, tak nikdy vás nebude tolik, abyste to k ničemu dotáhli, jo, rozumíš mi? Takže jasně, jasně. Tady prostě, tady je taková ta teziluze, jako byla na Titaniku ve třetí třídě, že ty lidi se modlili k Bohu a ani kolikrát se nesnažili z té vody nějak zachránit. Takže tohle to přijde, že tady prostě se utápí lidi v nesmyslech, místo aby prostě zabrali a volili, jako to dělají Němci AfD, tak by u nás měli volit na naší SPD, protože jinak nějaký ty třetí, čtvrtý cesty k tomu nemáte. Jednak vzdělání, není vás stoik a nemáte ani kapitál k tomu, aby se něco prosadili. Jo, a to jsou prostě základní fakta. Jo, a že si někdo něco řekne po Facebooku, to si řekne 5 lidí. Když to není nějaká fatální informace, která prostě každého nakopne, no tak prostě to se stejně nerozšíří moc. Je to tak, no. Jo. Já bych se chtěl zeptat, co na to Jirka. Na to Jirka. No. Jirka to může se dělat naprosto jednoduché. Ne, pardon. Jirka nevypadl, ale ty ho, Martine, neslyšíš v telefonu, jo? Protože ono je to blbě přemostěný. Aha, no tak to musíš nějak... Jo, tak... To musíš nějak opravit, no to je škoda. Jo. Ale Martine, vydrž, Jirka odpoví, oni to uslyšejí posluchači, já ti to rychle přetlumočím, jo? Vydrž chviličku. Dobrý, tak Jirko, povídej. Je to naprosto jednoduchý. Když se podíváme do Německa, 8x větší stát, 8x víc obyvatel, jo? A 8x míň vlasteneckých stran. To znamená, AfD, tak jak je v Německu, tak v podstatě rozebralo veškerou tu jakoby národní opozici a vcucle jí do sebe, jo. Uh-huh. Jeden pán to taky dělal už v Německu dřív. Ano. Jo, a opravdu to takhle funguje, jo. Myslím to jako ze strany, ale i vážně. Jo, tak to je... A když se podíváme na českou scénu a podíváte se, vezmete si, že jedna vlastenecká strana je jedna jehlice a podíváte se na svůj jehelníček, tak to je přesně ten jasný obraz. Jehelníček je naprosto přeplněný jehlama a už nikdo neví, kolik těch jehel se kam jako dá strčit, vejít. Jo, protože tady je převlastenectvováno, nevím, jak to říct, jo, neumím to říct, ale prostě je tady strašně moc politických stran a chtělo by to tvořit, když už ne jednu velkou stranu, tak aspoň jednu velkou koalici, tak jako to má tamhle soudruh Fiala, jo, s těma dalšíma tragédama v pěti koalici. Tak já to přetlumočím jenom rychle Martinovi. V podstatě rozdíl mezi Českou republikou a Německem, Martine, je ten, že AfD vcuclo veškerou tu opozici do sebe a že se stalo v podstatě na té opoziční politické scéně dominantní, jo. Kdežto my tady máme sice jako
že jo, my tady máme SPD, to je jasný, ale máme tady dalších XY stran politických, jo, pidi stran, pidi straniček. Jirka to nazval jehelníčkem se zapíchanýma jehlama a s tímhletím se samozřejmě jako moc posunout nedá. My tu máme převlast, tak v uvozovkách převlastencováno. Jo, a tady, tady prostě je ten problém, já ten problém, Martine, vidím nejvíc v tom, že lidi si hledají jako spíše osobnost a toho lídra, než řešení a možnosti řešení těch problémů, ve kterých jsme a který se na nás ještě valej. Jo? V tom já vidím no, prostě ten problém. Já si každý bych chtěl nějakou tu svoji barvičku, aby si to vybral a řekl, jo, to je skvělý. No, že prostě je to k ničemu. Takhle. Oni, no je? Já vás takhle nechám, no je to hrozný a my se vlastně taky točíme v kruhu a furt je tady vlastně nějaký takový, a proč vy tohle, když tyhle ty, a my bychom mohli udělat nějakou stranu, kdyby to někdo udělal a zaplatil a tohle to, tak by to bylo krásný, no jo, že jak si na to prostě není, takže se lidi také potácejí a říkají, no, ale teď vlastně ono to tak až tak nevadí, sice bude blbě, ale já to teda nějak jako dám, pustím si tamhle to, něco o tom Československu a nějaký starý film a to mi vlastně tak jako bude stačit. Jo. A to je právě ta chyba. No nic, měj se pěkně, děkuju moc, ahoj zatím. Martine, jasně, Martine, díky to, taky se. Zatím, ahoj. Tak to byl Martin Dukát. Já bych ho jenom rád doplnil jednou větou a to tou, že my možná budeme ještě hodně překvapení, až budou volby. Jo, protože my nemůžeme vědět v podstatě ten faktický stav té podpory třeba právě SPD. My to nemůžeme vědět. A na rozdíl od, toho Německa, tak v České republice ty předpovědi, ty různý, jak se tomu říká, to veřejné mínění, jo, ty průzkumy veřejného mínění, tak jsou vždycky úplně mimo. Jo, vždycky. Jo, takže... No, protože u nás chodí slepí průzkumníci, víš, v Čechách. No, no, je to, to je pak dobrý průzkum, samozřejmě. No, tak jasně, no. A... Ne, hele, takhle, že jo, SPD prostě uspěje, jako bude mít nejvíc, že jo, ze všech, jakoby těch, řekněme, národních stran, jo, a pravděpodobně asi jediná se tam dostane, jo, stejně tak i do Evropského parlamentu, to je... Naprosto jasný, to jako se musíme podívat do zrcadla. A teď je jakoby věc ta, který ty politické strany jsou schopný s tím SPD, pokud takovouhle iniciativu SPD jako vytvoří, tím, že bude chtít do sebe vcucnout v rámci teda nějaký třeba neoficiální koalice. Jo? Oni nemusí být spolu jako kámoši, no, oni nemusí být slitý v jedno, ale oni prostě jenom jednotně půjdou do těch voleb. Nic víc, nic míň. Za nějakých určitých podmínek, který si navzájem dojednají. Nikdo nic víc nechce a věřím tomu, že SPD by tohle, jakoby, když by dokázalo, no tak... A tak oni se domluvili, oni se už teďkon domluvili s tou trikolorou, že? Což si myslím, že je dobrý krok, pozitivní. Jako no, není dobře, to asi... ale máš to jednu jehličku. No tak jasně, no. Jo, a to máš třeba trikoloru, máš, já nevím, 1-2%, jo, tamhle máš 0,5%, tamhle máš 2%, tamhle máš 1%, tamhle máš, já nevím, třeba 0,5%, a pak ve finále se nebavíme, že SPD bude mít 12, ale ona může mít krásně kolem 20, když tohle to všechno poskládá. A když všichni jednotně budou volit jednu jedinou opoziční frakci, kterou bude jakoby dominantně samozřejmě tvořit SPD, protože z pozice nejsilnějšího tak má nejlepší podmínky. To je jako logické. No tak jasně. No. Jo, takhle by to asi být mělo. Určitě to záleží na těch lídrech těch politických stran, jak budou ochotní a schopní se mezi sebou domluvit nebo nedomluvit. Každopádně nám se blíží, Jirko, pomalu konec vysílání, takže já teďkon... tady vezmu SMSku.
Zdravím tě ještě jednou, Zdeňku. Děkuji za optání na mé zdraví. Jede to, tak toto nepřečtu, stuha, ale malinko se to lepší i díky prima lidem jako ty a celého týmu Svobodného rádia. I když jsou zprávy, které nám servírujete většinou špatně, protože jsou pravdivé a bez příkras, tak v globálu jsou pozitivní, poněvadž vím, že na boj se zlem nejsem sám, ale mám v zádech celou rodinu Svobodného rádia. Jste jedničky a ty tam tady posílá palce nahoru, vlajky České republiky a mává nám. Takže klobouček, Bohdan ze Slezska. Bohdane, díky moc za pěknou SMS-ku. Byla moc hezká SMS-ka, ano. A Bohdane, není to jenom Svobodný rádio samozřejmě, ale když to vezmu komplexně, tak jsou to i další lidi a další struktury, které v podstatě jsou vlastně součástí toho boje, jak to tady popisuješ, proti zlu. Já je tady jmenovat nebudu, ale věř mi, že to jsou hodně velký síly. Takže určitě to pozitivní v tomto smyslu je. Tak, Jirko, máme poslední asi 3,5 minuty do konce. Tak, protože příští týden, prosím vás, vážení a milí posluchači, příští týden mám dovolenou, každopádně o vysílání nepřijdete, bude jenom změna v pátek, kdy v pátek nebude pořád s interakcí, nebude pořád tedy na vaše telefonické a SMS-kové nebo čas nebo prostor na vaše telefonické a SMS-kové dotazy. Ale vysílání určitě proběhne. Tak, Jirko, dávám ti prostor jako mému skvělému kolegovi. Že prej nejsme pozitivní. Hele, já s tím nesouhlasím. My jsme? Ne, on říkal, že jsme pozitivní. Já vím, jako ve finále, jo já... Trošku jako parafrázuju pro sebe, ale jak jsou všichni zvyklí z těch televizních novin, tak si dáme zvířátko nakonec, jo? Prostě něco pozitivního, hezkýho a mám pro vás jakoby krásnou zprávu, aby bylo vidět, že opravdu jakoby proti tomu zlu se bojuje celosvětově. Mm-hmm. To jenom my tady na Svobodném rádiu a představte si, že ten trans plavec, plavkyně, tak jí jemu v uvozovkách, Williamu Thomasovi, bylo zakázáno soutěžit proti ženám. Mm-hmm. A vyhodili ho z ženský soutěže, takže všichni, milé dámy, milí pánové, přijdete o pohled na krásnou ženu, která je v dámských plavkách a dole má prostě velkou bouli. Bambulu. Takže už si nezaplavé, chlapec, teda holka, plavkyně, jo, plavkyně, prej, údajně, bouky dole, už si prostě nezaplavé, jo, už prostě žádnej penis nebude, jo, v dívčích plavkách, jo. Takže já bych řekl, že jako superová zpráva, myslím si, že je to jakoby začátek opravdu boje proti tomu ohavnému genderismu, kdy v podstatě jakoby chlápci, který na to nemají, tak soutěží s ženskýma, aby jako si udělali asi dobře na egu. Takže tohle to končí, zaplať pán Bůh, doufejme, že budou mít svoji vlastní soutěž, jo, nějaký nevím, obludek a jo. Přeju teda všem našim posluchačům krásný víkend, doufám, že se pobavili, že to aspoň trošku zahřálo. Na závěr. Ničím nerušený hezký večer. A já věřím, že brzy se zase uslyšíme. Takže předávám slovo. Bye bye. Jo. Dobře, díky, Jirko. Takže vážení a milí posluchači, mě teda nezbývá, než se s vámi taktéž rozloučit. Jak jsem říkal, ve středu určitě nepropásněte další zprávy aktuální a v pátek tedy bude pořád, ale jak jsem říkal, tak bude bez té interakce, protože já jsem si dovolil
po 3 letech nebo po jak dlouhý době mít taky týden volna. takže kvůli tomu. Dobrý, tak jo, to už je ode mě všechno, příjemný poslech.